Ahoj vážení, já jsem Otazářest a v tomto videu bych vám ukázal, již víte váží, ano jasně, jo, přesně tak vážení. Já teďka kameru však váží držím, ale však váží bych vám ukázal, že tady toto potřeše Pexeso. Jak je to novou ISO, je to napáčí se jmenuje Svista, já to natáčím a už nemůžete mátit, protože víte váží, je to z toho důvodu, že tam jako nejže už mátit, ale nejspíš to Pexeso popoušel nejší potřeší, jako že funguje většinou těch potřeší, ve kterém kováží na tom uživateli, jako který byl jako kníp na to opačný systém, kováží vznikl si při instalaci toho opačný systém věstí vážil. A to tento, na tento uživatel jako zlomna výkdy plochu vznikl, protože se jako no to, při tom instalaci tohoto opačného systému, tak to tam natáčím. Jinak váží, tamto videu si ukážu, že tady toto počeče Pexeso. Ještě vidíte tady vážení, že je tam to kompanie TŽ, tedy nevím, co to je to kompanie, ale je to TŽ AS, jestli vážil. A byla to, má to vlastně váží 756 kB, jestli vážil. Jinak to se dá tam složit, to ani není instalace, je to přímo jako aplikace, tak dobře, já to tady spustím, jestli vážil. Ještě tady váží, jo, přesně tak tady run, tak. A počkáme, že se to spustí a pak se vám zobrazí něco takového, jestli vážil. Tady Pexeso. Rozlišení displeje, jo, to je to 1680x1050, potom obrázky líc, to je to, jak váží, jo, přesně tak. Již víte váží, že je to Pexeso. Tak vlastně váží, jo, přesně jako obrázky líc, jakože váží, jo, přesně tak, jo. Jasně, váží, že jako, že to takové, že tam jako vidí obrázek, jasně, jo, a co tam jako má být. Pokaždé jsou tam stejné obrázky, jasně, váží, jo. Jako dvě stejné obrázky, jo, jasně, musíte však ukáže váží, nějaký víte váží. Však váží, jestli jako ukáže ho Pexeso, musí mít vlastně obrázky, aby to bylo Pexeso, protože pokud je tam ukáže ho každý jeden obrázek, tak to přece Pexeso není, jestli váže. A jak váží, jak víte, že Pexeso váže, že Pexeso je úkolem otočit postupně všechny kartičky a aby se natočili všechny zase zpátky, musíte po sobě otočit dvě stejné kartičky nebo související kartičky váží, ano, jasně. To je cíl Pexesa, jasně vážil, a musí to otočit jen kartičky. Tady můžu tady vážit obrázky víc, jasně, buď čísice, nebo obrázky, nebo dva, nebo taky tři, jako to, jako skupiny, pak krásné ženy taky jsou a vlastní, a to nedoporučuji, protože já jsem zkoušel, to nefungovalo. Potom počet kartiček, tady buď 10x8, tady celkem 80 kartiček, pak 8x6, tady 48 kartiček celkem, a pak ještě 6x5, to je 30 kartiček celkem. Otočení těch kartiček buď 1 sekunda, nebo 2 sekundy, nebo 3 sekundy, nebo celý tak. Když váží jako klidně tu kartičku, tak vlastně váží, se vám jako váží jako vlastně to, že pak můžete jako kliknout jako dál, jestli já, že jo. Tak, takhle váží, jestli, že to myšleno. Potom váží obrázky, jo, to je zase to jako váží, pak se jsou jako kde nejsou obrázky, jako že, to, že jsou obrázky schované a je tam něco vidět. Buď dřevo, nebo listí, nebo noviny, nebo lesní plody, nebo technika, nebo zeď. A pak počet hráčů můžu hrát buď jeden, nebo dva hráči. A pak váží, jasně váží, a pak jméno těch hráčů, jasně vážo. Já si tam dám jasně ten, jak si napíšu ten název toho YouTube kanálu, já si ovšem tu kameru musím teď jasně vážo položit. Tam totiž napíšu to Lucky 806 váží, ano, co je? Já jsem, aha, tam, tak napíšu jenom Lucky váží, ano, jasně. Dobře, takhle, Lucky váží, ano, dobře váží, takhle, Lucky, jo, jasně vážo. Dobře, to jsou všechno, to je to všechno nastavení a jak můžu si zahrát dva hráči a však se každopádně sežírají, ovšem pokud ani já nevím, protože pokud točí jeden hráč kartičku, jako najde jako ty věci kartičky, jako hraje dál váží. Nevím sice, jestli to bude takhle přesně, je váží, ale dobře, budu hrát sám. Tady Lucky, jasně váží a psáno a teďka si dám tady tu nižší obtížnost, jako lup si váží, jo, přesně tak. Již víte váží, ano, jasně dám tady, já nevím, já si dám váží tady, jasně váží dřevo, dám si obrázky tři a tady otoční kartiče bude, dám jednu sekundu váží, ano, jasně. A když bude nastavení kompletní, dáte OK a můžete začít hrát. Tady ještě víte váží, přes jak jako tady kolik, jako že tady hrajete, jasně, ale že ho otočila čas. A spustí se z boku klidně na nějakou kartičku tady a tady váží tlačítka nová hra, pokud chcete, jako to váží klidně na to, bude do nastavení zvuky, jestli tam chcete mít zvuk nebo ne. A vlastně se můžete se kolik na tu tabulku hráčů, kdo to hrál, pak napevě nějaké a napevě tady to, že pak o programu něco programu, pak ukončit, že to chcete ukončit, jasně váží, to můžete ukončit, jasně vážo. Tak,
Otoční polní a tady už se vidíte váží, že už se rozběhl čas váží, jasně, tak. Polní obrázek tady, nevím, co to je. Jo, tady sněhulák, tady míč, tady nějaký šití nebo nějaký potřeba na šití, hele, vozík tam někde byl váží. Ten byl tady, ano, výborně, první dvojici mám. Teďka tady, jo, to jsou liže, tady nějaký vysílač, tady snimák, tady nějaký had, nebo nevím, co to je, tady někdo tady sáně. Jo, to jsou liže, teď jsem viděl, jo, ty jsou tebe tady váží, ale jestli dobře, další dvojice, ale jakože strašně moc pospíchám, tak já bych to chtěl mít dřív hotový, jo. Tohle to se někdy viděl, to byl tady, jestli vážil, pak je tady vysílač, jo, ten byl tady váží, ano, jasně. Dobře šití, jo, to snimák, ten byl tady. A jelikož váží, jo, přiznám, že jsem vůbec nevěděl to na to, že tak jsem se ospoň rozhodl na to, že tady pexeso, tady počeče pexeso. Jinak se to dá stát, ulož to, jasně, jak to taky někde je ulož to, jasně, jo. Mimochodem jsem to už zažil asi tak jako malinký, že když mi pár nebo dva nebo to, že ok, tak už jsem něco takového zažil. Přesně něco takového zažil, co již co teď vidíte, tak jsem zažil tak i do teď, jo, jasně, do dnes, jo, jasně, vážil. Již moc zajímavé, to samozřejmě vážil, protože bylo a baví mě to i do dnes docela, jo. Tady míč, jo, počkat, vážně, jak jsem zapovídal, nějak jsem tam slyšel šití, protože by, jo, tam byl lhat nějaký si, a tady ty sáně, potom tady had, to ano, našel jsem další dvojice, super, potom vážně, tady jsou ty sáně, ty byly, jo, ty byly tady, tady sněhulák, ten byl tady, jasně vážil, potom slim, jo, tady šnek, tady šicí potřeby, potom saxofon, tady šnek, jo, ano, další dvojice to byl šnek, jasně vážil. Potom tady šicí, protože byly ty by tady. Pak váží budova nějaká, ta je tady. Pak váží ještě saxofon, jo, tady fotbal míč. Takže saxofon zde a pak dvě poslední kartičky zde. A výsledky hry. Takže laky otočené 34 a čas hrá se dlouho 1 minutu a 58 sekund. A tady váží, jo, tam už se taky párkrát hrál tady tuto hru, ví jak mi jasně, jo, jasně vážil. A vidíte, váží, že zde, jo, jasně váží, tady 6x5 se hrál, tady jsem se umístil, datum, otočené a čas. Prostě takhle ta tabulka váží, ano, jasně. Může to taky vymazat, tím pádem pak se nám dvě záznamy, tady ještě nějaký plně první 2000, otočené 272 a čas 0 hodin, 0 minut, 0 sekund váží, ano, jasně. Tak, mimochodem váží, to bych se ukázal, tady toto pexeso váží, ano, jasně. A už žádné potřebu, to se vám prostě ukázat tady to pexeso, jasně vážo, to počeče pexeso, jo, jasně vážo, můžu ukončit. On se to pak ještě ukáže tohleto, jasně vážo, nějaký to, to si něco a jinak z tohoto videa by to bylo všechno, jasně vážo. Ještě k tomu pexesu je podle další počeča, která se ale, která váží je instalovat, však no, už to i domyslím, že odnesí lidé instalačka. Ale a vy to už asi vidíte, určitě myslíte tady toto člověče na vzobce, ale to až příští video, jasně vážo. No a mimochodem už víte, co bude příští, co bude jako příští video, jasně vážo. No každopádně vážo, z toto videa by to bylo prostě všechno, již se vážo, protože s vámi hočím a příští video už zase se mnou, ahoj.